Hudba začala hrát a tichne sám. Opona se vznáší nad portál. Vážené dámy, vážení pánové, dnešní ples zvládneme ukázky standardní společenských tanců s názvem Filmové melodie. Hudba bude, jak název napovídá, ze stříbrného plátna. Tančit budou taneční páry skupiny Dance Club Přerok, taneční školy pro dospělé manželů Šránkových. Prosím taneční páry na parket. Uslyšíme celkem 6 filmových melodií a uvidíme tance valc, valčí, tango, foxtrot, slow foxtrot a quickstep. Začneme tancem nejpomalejším a nejslavnostnějším, a to je valc. A skončíme tancem nejveselejším a nejrychlejším, a to je tanec quickstep. Prosím. Kdo bude znát filmy Charlesa Chaplina? Byl to jedinečný herec, komik, scénarista, režisér a navíc skládal i báječnou hudbu. Ten člověk byl zkrátka a jednoduše genius. Ústřední melodii filmu Světla ram je krásný bal. Thank you.
vybaví tajemného muže s maskou. Fantom opery je román, muzikál i film. Dnes to bude tanec tango. Taneční páry budou tančit společně, avšak každý pár svou oblíbenou taneční sestavu. Prosím, hudbu. Jak je ve Foxtrotu obvyklé, improvizovat vlastní taneční sestavy. Prosím, hudbu. Thank you.
krátkým daným a stále žádaným muzikálem na New Yorkské Broadway Street je americký jazzový muzikál Chicago. Skvělá hudba, zpěv i herecké výkony. Děj se odehrává v Chicago mezi dvěma světovými válkami ve zlaté éře jazzu a swingu. Za zmínku stojí, že jeho filmové zpracování získalo roku 2002 6 Oscarů. Taneční páry budou tančit společně, avšak každý pár svou taneční cestou. Prosím, budu.